Stabilizovaná základna je zařízení určené pro mobilní pozorovací prostředky, jako například malé letouny, automobily a podobně. Zajišťuje klidný pohled na sledovaný objekt, případně jeho zachycení a sledování na základě obrazu. Cílem je vytvořit vlastně levné zařízení k umístění na průzkumném prostředku nebo malém letounku a sledovat například dopravu jako lacinější řešení stávajícím vrtulníkům v okamžiku, kdy takováto plošina bude umístěna na průzkumném bezpilotním letounu. Může to být pro vyhledávání osob. Tato základna je osazena infračervenou kamerou, takže je to vhodné i pro pozorování v noci nebo za snížené viditelnosti. Stabilizovaná základna umožňuje stabilizovat pohled kamery a kromě toho, že stabilizuje pohled při výkyvu automobilu nebo letadla, na kterém je, tak je schopná také sledovat zadaný objekt. Nyní dáme sledovat přímo vás, kameramana, systémem. Tady je poměrně značný zájem ze strany policie a pak obecně zájem ze strany vojenských a policejních složek vlastně v rámci celé Evropy.